Ahoj, já jsem Pavlína, moderátorka podcastu Junior Guru, podcastu, do kterého se budeme zvát hosty, kteří mají co říct a určitě poradit nejen juniorům a budoucím juniorům v IT. A rovnou vám prozradím, že v prvním díle podcastu si povídám s Jirkou Psotkou, který je seniorní rekruter v Red Hatu, a povídáme si o tom, jak získat svoji první práci v IT. Probíráme tam dopodrobná CVčko, cover letter, ale i pohovor, takže určitě doporučuji poslechnout. Ale teď se pojďme podívat blíže na projekt Junior Guru, který zaštiťuje tento podcast. A autorem a tváří celého projektu Junior Guru je Honza Javorek, který je to teď na dálku se mnou. Tak ahoj Honzo. Zdravím všechny, kteří nás poslouchají. Můžeš nám představit projekt Junior Guru? Junior Guru je projekt pro všechny, kdo by chtěli začít s programováním a případně si pak i sehnat první práci v IT. Na webových stránkách junior.guru najdete příručku, která je plná tipů, jak začít, pak tam jsou nabídky práce pouze pro juniory a nakonec klub. Klub je komunita pro všechny začátečníky a ty, kteří mají chuť jim pomáhat. Stojí to zhruba 100 měsíčně a najdete tam parťáky, mentory, lidi z firem, kamarády. Máme tam i přednášky a další akce. Děkuju moc, Honzo. A já ještě dodám, že s Honzou se vlastně známe díky české Python komunitě. A já sama jsem se k programování dostala někdy v roce 2015 a moje začátky byly právě o dost jednodušší a zábavnější díky komunitě. Pokud je komunita ještě ke všemu vstřícná k juniorům a vytváří prostředí, kde se opravdu nemusíte bát na cokoliv zeptat, tak je to naprostá výhra. Takže za mě můžu poradit, abyste neváhali, a pokud se chcete v programování dostat na další level, určitě doporučuji komunitu Junior Guru. Ještě bych chtěl říct něco o tom, jak vlastně tenhle ten podcast vznikl. Já jsem autorem Junior Guru, ale moc bych si přál, aby podcast pro juniory existoval, ale v životě bych neměl čas ho tvořit nebo jinak se zasazovat o jeho vznik, protože z Junior Guru je spousta práce už teď. A přidávat si k tomu podcast, to by bylo prostě moc. Takže jsem vlastně byl strašně rád, když za mnou Pája přišla s tím, že by chtěla takový podcast rozjet, a domluvili jsme se, že to bude takhle pod značkou Junior Guru, ale ten nápad je její a vlastně si tomu celému šéfuje a vymýšlí témata. Je to její produkce a já vlastně pomáhám se sháněním hostů a s propagací toho podcastu. Takže je to taková hezká spolupráce. Tak se na to těším. A já jsem zase ráda, že můžu být součástí Junior Guru projektu alespoň takhle, a taky se na to moc těším. A doufám, že i vy. Tak ahoj.